stal sa nám a kvôli čomu si tu? Tak já jsem jmenuji Kazimír Krista, pocházím z České republiky a jsem tady za Electronic Arts vlastně na Comic Salonu, kdy tady uvádíme FIFA 13, nový Need for Speed Most Wanted a je tady hratelná otázka Medal of Honor. Kolika krát si tu osobně ty? Tohle je můj první Comic Salon. A EA Games chodí permanentně každý rok? Vím, že už tady jsou, jestli nelžu, po třetí, po čtvrtý, cirka. Co tu prezentujete, představ nám to? Tak vlastně tady můžeme vlastně za náma vidět asi nejhypovanější titul, což je FIFA 13. Pak tady máme vlastně, tamhle jsou mimo kameru, jsou Need for Speed Most Wanted nový a máme tady dokonce i hratelnou ukázku novýho Medal of Honor Warfighter. Čo je pre teba osobně z toho najšpeciálnejšie? Na čo by si sa ty ako fanúšik tešil najviac z tým, čo si teraz povedal? Tak já osobně se hodně těším na ty Need for Speed Most Wanted, vypadají opravdu krásně na tom Frostbite engineu. Ta hratelnost se zase blíží trošku stylově do těch starých kolejí, což se mi moc líbí. A potom teda samozřejmě jako druhou bych asi volil FIFU, protože já už jsem jako konzolista delší dobu a ta FIFA vypadá fakt nádherně, ten engine je krásný, takže jako tady není asi úplně co řešit. Je něco, na co jsi se sem těšil, keď jsi sem išiel, myslím na lidi, kamarádov, hocičo, jiné jako ten váš stánok? Tak pro mě je tohle víceméně první větší zkušenost s Anime Festem, takže jsem se celkem těšil na takový ten v úvozovkách kulturní šok a jsem poměrně příjemně překvapený, ty lidi jsou tady takový hodně bezprostřední, jsou strašně příjemní, všichni jsou takový kamarádský, je to fakt docela zajímavý, je to super. Co pověš na kostýmy? Wow, to je jako, že některé ty kostýmy jsou tak neuvěřitelně propracovaný, mám tady pár favoritů, jako třeba Alien vs Predator, ty jsou úplně nádherně udělaný, nebo běhá tady pár postav z LoLka, který jsou velice propracovaný. Viděl jsem tady, tuším, nějakou postavu z Naruta, která vypadala hodně povedeně. Jako je vidět, že ty lidi nad tím stráví strašnou spoustu času, investují do toho poměrně slušnou částku peněz, takže tady asi opravdu jedním slovem wow. Který z těch žánrů, co tím stropom představujete nejvíc oslovuje? Je to sci-fi, fantasy, anime, horror, všechno možné? Tak já teda spíš to sci-fi s tím fantasy, protože to je pro mě asi jakoby nejblíž. Mám rád hodně sci-fi filmy plus to fantasy, ať už kvůli efektům kolikrát, taky i kvůli těm příběhům, protože bývají poněkud trošičku propracovanější než tady nějaký krimi thriller. Takže asi takhle. Jaké jsou odozvy lidí například na Medal of Honor? Tak Medal of Honor je jednoznačně nejobsazenější koutek vlastně tady z těch her, co tu máme. Lidem se to hodně líbí, je tady nasmerváno opravdu skoro non-stop a vlastně FIFA s tím Medal of Honor jsou asi teda nejnavštěvovanější vesměs, nebo ne vesměs, ale máme teda hodně pozitivní reakce na obě dvě hry, takže já si myslím, že její sport v tomhle tom zase zabudovalo. A čo Sims, tam je vždy malinko hráčů, nepáči se to lidem? To vůbec není o tom, že by se jim to nelíbilo, tohle je poněkud, bych řekl, specifičtější titul, protože Sims komunita je známá tím, že má poměrně malej věkový průměr, plus je to hodně zaměřený jakoby na holky. Já si myslím, já se tě, když už se ptáš ty mě, tak já se zeptám tebe, jakože ty bys to hrál? Jasné, já jsem to frajerke kupoval. My to hráme non-stop, lebo to musíme hrát. Dobre, to byla len taká ona skúšobná, ťažká otázka. Čo by si například ty z tvojho hľadiska povedal divákom Mistrkonu, alebo ľuďom, ktorí toto budú vidieť? Podcast alebo niečo také. Tak rozhodně Istrokon je jedním slovem asi největší slovenský, no rozhodně ne jedním slovem, ale největší slovenský festival anime. Já jakožto úplný nováček jsem do té atmosféry zabřed opravdu až po uši, neuvěřitelně se mi tady líbí a ten, kdo sem nepřijede, tak jako rozhodně prohloubí.